Takže ahoj lidi, já jsem Patrik a vítám vás u mého prvního videa ze hry Geometry Dash Live. Vybereme si skin a taky bych se vám chtěl omluvit, že teďka docela dlouho nevyšly videa. Tak trochu, jak bych to řekl. No prostě jsem neměl internet, takže jsem nemohl vydávat, natáčet nic. Takže teď si to vynahradíme nějakým tím Geometry Dashem a prosím vás, abyste mi do komentářů nepsali, jaký jsem v tom noob. Já vím, že jsem v tom noob, hraju to možná tak po druhé, po třetí ve svém životě. A tak já si myslím, že můžeme jít na to. Jump. Tak to je bomba. Bomba. Já říkal, že to neumím. Kamuž by toto dal na poprvé Franta Games. Hashtag reklama, dejte odběr. What the fuck? Pardon, je tady, když tak budu mluvit tak trošku nesrozumitelně. Víte co lidi, Geometry Dash si nedáme, dáme si Clashko. A když tak pardon, když budu třeba něco jíst, mám tady slané tyčinky. Hashtag reklama, Havlík, solené, výborné. Jsem v novém klanu. Jestli chcete, můžete se přidat. Protože klánů je nás 6. Je to klán mého kámoše, teďka iFoxia. Jak vidíte, že 4, ne 5 se mnou. Od mých kámošů tady je v tom klanu. Kolik nás v klanu? 6. Jo, jinak mám víčku, takový hledek. Tady mám takový hledek. Tady mám takový hledek strašně drahý. A tady v tom deku mi chybí vždycky jedna věc. A to je Valkyria. Já vím, že je to taková divná karta, ale ne dobrá. Já si vylepším, co ji potřebujeme. A dám si ji místo balónu. Jdem takhle. Prince. Si jednou hitl. Barbariány. Poslal nám tam vzdušnou. Bomber. Hrozně. Jsem tam dobrá, jsem tam na nic karta. A Kyria se otočí. A ten Goblin Barrel jsem tam poslal na nic.
Ne, poslal dobře. Melon. Do prdele. Tak ne, pardon, že jsem mluvil, prostě jsem tam. Prostě slovo ulí. What the fuck? Kámo. To je nenormál. No. Už vím, co to je za deck, Goblin. Ten jeho. Můj ne. Já mám, prostě nevím jaký. Já mám random. To se dá říct o mém, že já mám random deck. Já mám hrozně ty random decky. Nevím, proč ty typek má vlastně nepřipravenou fireballku, nebo nevím co. No. No. Ne. What the fuck? Týpek se zbláznil s velkou pekou. Lidi, ten to nedám. Právě toto tyta tady nedávám. Týpek na nic. Ale to co? Jsem to přestal dávat. Tohle video moc dlouhý nebude, toto bude poslední. Protože necítím se dneska moc dobře. Lidi, má to prohraný prostě, když on tam dává tu peku. Já potřebuji skeleton army. Nebo ne? No nic, vidím velkou peku, vzdáváme se. Nemá to cenu, lidi. Dá nás. Týpek ví jak na to. No. Mějte se. Můžu zkusit, ať nám nedá. No. Potřebujeme, ať nám dá. No, toto už nemá cenu, dívejte se.
No, Peka s jednou hitla máme potom. No nic lidi. Já bych to teda pro dnešek ukončil, protože fakt mám toho dneska dost. Příště se otevřeme, jak vidíte tady gold čestku, taky z areny 4, všechno z areny 4, crown čestku a free čestky. Takže zdar! Hej.